Aneta Mikšovská na mistrovství republiky staršího dorostu se dostala až do čtvrtfinále ve dvouhře i čtyřhře. Na mezinárodním turnaji v Mariboru to dotáhla ve čtyřhře až do semifinále. Následovala druhá Bundesliga v německém Ettlingenu, kde Aneta v týmu společně s Andreou Hlaváčkovou vyhrála všechny své zápasy. Na konci sezóny Mikšovská reprezentovala VŠB klub Ostrava v první líze dospělých ve Zlíně a v Liberci, kde budovala ve dvouhře i ve čtyřře. Nyní, v pauze mezi letní a zimní sezónou, kondičně trénuje u pana Jeliče v Kopřivnici.